Mateuši a vítejte naši první epizody z tejto hry a tejto hry název vám povím neskôr, opakujem z tejto hry. Tuto hru vám povím na konci, protože to je taká špecialitka, doufám. Skúste to uhádnuť, co to je za hru. Ja vám ju povím na konci, keď dohráme túhle hru a táhle hra ma fakt baví, takže si ideme zahrať. No, máme tu 20 000 krabiček takýto. A potom tu máme... To sú dve mapy. Táhle mapa, táhle teda hra vyšla 17.2019 stále hra vyšla a je to dobrá hra, ale podobá sa to trošičku k Minecraftu, ale iba trošičku. Takže poďme si dať battle. A co tu máme? Máme tu Assaulta, Medika, Heavy a Snipera. Takže za týchto si môžete zahrať buď za Assaulta, Medika, Heavy alebo Snipera. Z týchto je na výber, že 4. Tank. Potom tu máte tanky. Za první tank si môžete zahrať klasický tank, Licht, potom Medium a Heavy tank. Ten Heavy tank je najsilnejší. A pak si môžete zahrať za letadlo, Fighter, Fighter Bomber a Bomber samostatný. Takže máte tu si na výber, jak z tanku. Jak z tanku, potom tu máte... A tento sekl. Problém týhle hry je to, že vám tu seknú. Problém týhle hry je, že vám tu seknú, no, niekedy. Potom tu máte Bomber. Klasické, a to weapon a umanotiu získate až neskôr. No, ja si idem zahrať za Solidera a pôjdeme si zahrať nieco, počkej, ja chcem si zahrať za toto nebo za toto. Tento je krajší, takže si tohle neviem, co sú. Ja tú hru teprve hrajím druhýkrát. Dobre, upgrade stojí nejakú tisícku, čo teda ešte nepotrebujeme upgrade. Poďme teda na Assaulta, alebo si dáme upgrade. Dobre, alebo 3, poďme play. Ale ja si proste musím zmeniť nastavenie, pretože to, jak zamierujete, tak to je strašne hrozné. To proste sa nedá nezamieriť. A budú padať FPS-ka, dúfam, že nebudú padať FPS-ka, strašne dole. Keď som to dal na tablete, tak som mal 10 FPS-ek na tablete. Takže máte tu niečo na výber, musíme začínať tady. A jen. Dobre. Textúry zase, že? No, textúry... asi... Tu sú textúry, že? A tuto sa to trochu pohybuje, ty vole. Jako textúry zase nejsú dobré a... To je náš, že? Čekaj, skúsime, to je medic. Place lobby loading, no. Mňa to vždycky vyhodí. Takže dáme ešte raz. Dáme ešte raz, dáme takto. Čo ma to vyhodí? Protože to je proste, tá hra niekedy vyhádza, vyhodí proste z ryže. Dovidenia, zmizni. To proste vyhodí. Right fillet sa to volá. Takže poďme na toto ačko. Ty ma to nevyhodí. Ja nechcem, aby ma to vyhodil. Takže my sme co? Čo neviem, kedy tým sme. Ne. Jo, my sme červení. Jo. A vyvča a 15 FPS, jo. No.
Vidíte, že to trochu seká některým. A já nevidím žádný zlý. Buď jsem slepý, vole. Hele, tam je někdo. Tam je sniper. Je to tak ťažké mít s tím. Kill. Dobré. Kill, ale se kuto. Takže máme jeden kill. Au. Odkud? Aha. Pojď sem, vole. Mohla mi tu na výběr dvě zbraně revit a toto. Pojď sem, vole. Ne. Máme dva killy, doufám. Jo, máme dva killy. A tam je tančík. Ne, to ne. To není naše. To je naše, nevím. Ty to seklo. Je to jde plynu, ty vole. To je něco, takže nahrávám. Dobré. Dám to na něco? Nevím. Musím zmiznout, mě na to zabije. No akurát, že na to zabilo, že? To je ta tureta. Dobré. Můžeme se spadnout na Ačku. Takže, počkej, můžeme, ne? Můžeme. Dobrý. Ale jako, bráníme to, ne? Nebráníme, prohráváme. Moc toho teda nebráníme a FPSK jsou na hovnu. Dobrý, takže zatím to jde, plynule. Skoro plynule. Tam je Bčko. Tam vidím týpka, kdyby snajperku tak ho snajpnu, ale prostě nemá snajperku. Jsem furt nemocný. Tože mu to nedává jíti. Dobre, že mu to dává. Jde to tak... Tak dobré, ty mi dal hečku. Dobré. Škoda. Cčko je naše, takže pojďme za Cčko. Jo, to už by mali být jení. On nemůže trefit. Počkej, to je můj kill. Nero, bracho, sorry, bracho. Dobré, tak to už není můj kill. No. Granáty, kde jsou granáty? Leglo to. Tak tam nás zabil, no neba. Ale máme zatím dva killy. Dobré, tak dáme Bčko. Uprost nemůžeme. Jdem Ačko, protože já se k němu se jako nechci přibližovat. To někdo. Vy na tomu něco, tomu tanku, když na ně snadí. Oh my god. No. Jo, takže takhle, týpek to jde na rovinu hrát takhle. Dobre, však já to půjdu na rovinu tež hrát takhle. No tu nehodím na to prčít. Škoda, ale keď je v tém tanku, tak to je na prd. Tak se pojďme si zahrát, pojďme na to Ačko. Nemůžeme jít na Ačku, proč to nejde? Zase to seklo, no to někdy seká.
Ale hrá moc není ako dobre stabilná, ale hraje sa to ako... Mne sa to hraje dobre. Jo, zmiči sú tam, ne? Nemám snajpera, proč nemám snajpera? Tam je vyžral, dobre. Je nie tureta, takže tú turetu by som nechcel mať. Tú turetu by som nechcel prilákať. Tam je za ním týpek. To by sme mohli pušnúť. To si tam rovnáme. Povladanie ako to sa naprne. Snajper, snajper, snajper! Čakaj, to není náš! Dobre, kill máme, ty! Oh, oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, no, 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 ne, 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 musíš drhnúť. Ty vole, tak nic, nezdrhnuli sme mu. Victory Royale, dali sme win, labíčko. Zase tu, dobre. Vole, nechci mapu, teď si poďme zahrať za medika. Poďme si ešte zahrať za medika. Že ja chci healovať týpku. Aj sám seba. Na zoši medik je ako prirodzene dobrý za medika hrať. A hrajme včo túto malú mapu. Tak, dobre, co má medik? Medik má brokádu. Když sa nemení. Jo. Tam je tým. A tam je asi náš, že? Čiže ja tu vôbec nemieš za nejaký tým. Dostal hity, no, skoro, skoro. Ale hra vyjde 20. A ako vyhrávam, neviem co. Jo, tam sa to zvie. Bombardie, potom bombardia. Musíš zdrhnúť. A jako tak to by si se nemohli spojit, protože to ocení, že na to zabíjí. A to letadlo mi strašně vadí. A hra vám nejde. A to nejde čupnout, to nejde nic. Jak? No tu leta zase, že? Ty turety jsou jako v této hře dosal na hovnu. Tak ale já si chcem zahrát. Za toto. Oh baby! A ideme na to už. Jako, nesmíme ale do seba narazit, protože to jsem vzal mobica. Do seba narazíme, tak osobně zničím můj hlavu. A tu rety nemám, nemám nějakou rety. Tam, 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 tam. No tak to, a tomu to jako já vím, že to je jako to. Ale jako tomu to strašně lagu. A to otačení jako. A ne, ne! Ty vole, včem je to tam správně, kde jsem spolu byl. A to jsem se fakt... Já nevím, co jde je místo. Kde jsi? On se vypadají. Ty vole, jako teď. Teď na to mrdají. To se se dává ani pár hýtů. Ale ne. Tak tudy to má vystřelila, jo? Škoda. Ona si zahrává. Hroza. Oh baby. Náboj. Náboj by sa mi nebol. Je to docela včel, jako fakt. Dobre. Počkej, nepriadá to nie náboj.
Jo, už máme plné. Jo, tam je týpek. Dobre, takže máme dvoch tankárů a prohrávám. Počkaj. Čo je zase za někoho jiného? My vyhrávame, já nevím, čo to je. Máme grozu. A zase ma to vyhodilo z lobíčka. A nic. Tak já si šupnem upgrade a jsem na assaulta dalšího. Jo, neupgradil jsem si. Až ma to nejde zebrat. Zeberte ma. Do lobíčka. Dobre, už ma to zebralo. Takže ono tahle hra trošku aj vás vyjadzuje, pokud FPSka padají. Jo, my jsme včul tý... Ty to, my včul vyhrávali, my jsme červení. Ty vole, je to pekne, pekne. A jako je tu, bombarduje se tu jako nic, ne? Oh! Oh my god! Oh! Kill, ne! Pojďme. Pojďme teďka zkrozu. Ne, to prčí. Já tohle neznášám. Vole, proč? Já jsem mohl dát. No nevá, i keď nedáme moc jako kilo, tak to nevadí. Týpek v hlavu. Tyjo, tak ten tam mám zakupy. Já by se mi šel za vás, Sofí. Nemůžu se mi. O, už to se mi, ale to se mi se mi se mi se mi se mi se mi. A tam, proti tanku musíme hodit granáty, že? Ale si to není fér, vole. No a čo šlo? To je druhá světová. Já se musím zmírit. No. Ty kokos, tak to mám rovná opatí. Ale furt vyhráváme. Takže tam mám nejdůležší. Ta groza je jako fakt dobrá, ale že to kope. Jako mi se fakt nedarí. Co kili dal. Tak to nevadí nikomu. Tak budeme to kili, doufám, že bude video kvalitnější. Bude to kvalitská, dobrá. Co je? Mizoši. Musel jsem si dát sirup, akurát nás zabili. A jako teď nám to fakt nejde včil. Že všichni jsou v tanku, ale strašně bombardují včil. Co já robím? To pod... To se někdy hýtí. On už vystupil? Kde je? Vystupil, do prčíc. Nevystupil. A tam byl druhý ještě. A jsou to si pomůže. Klasickýho parasanta. A ten tank mi vadí. Prdele. Ty toto zhodte něco. Vy nám něco, ano. Ty kokos! Tak ale hoši, to není fér, vole. Ty tanky už ale fakt. Ty kokos, o, ty kokos, hoši, hoši. No, to prdele! Sakra! Vole, to dneska jsem měla. Zase mi to bandáž, mi to seklo.
Jsem strašně nemocný. Takže sedím na skvělý zemi. Se dá peče, jako málo. To byl nějaký sniper. Ale to ty bodíky můžu dávat. Jo, to je spavné. Levci. Victory Royale. Že my jsme to dali. Dali jsme to už. Lobíčko. Ještě dáme poslední teda hru. A dáme si tanka. Lepšíme si tanka. A jako za tanka moc ne... No. Co si dáme tank? Tank je rozhodně výhodnější. Tank. Tento. A... Tančík a teď jsme za modrých. To je jeden. Ale jako, ten, jako ty tanky moc, jako dáš se na nich spolehnout. To je doufám, že nemůžem zrobit s vlastní. Zase vrtuji odhle linii. Nic proti oši, ale jako, oši, jako proti vrtulníkům, teda helinám a tam. No tam bych mal jako takto pošlo. To není dobré, tak já jsem nemusel udělat. A už jsem zabil! Nemůžu nikomu najít. Co to chvíli, co spolu. Tady bereťku nikde. Fakt jí userete, hej? Trošku na serete. Já jí nemůžu najít. Kde jste budu dělačku? Jsem slepý jak vůl. No co by někde? Ani nevidím. Všichni bez tak lidi a tanky. Hej, do to. Ty za... Zdíš na mě? Není s náma! Ej, kill, já fakt nevím za koho hraju. Ah, very good, ten je s náma. A nedá se to nějak opravit? Jo, opravuju, ne? Doufám, že to opravdu ani nestojí. Aaaa, tank. Jasně. Oooo, tak pěkně. Ale máme jeden kill. Teď si pomůžu za ranu, mani. A to je to medika. Medik je super. Tak. A zatím je to pomalý. Ty tanky jsou hrozné. A máme turety, takže k ním by se moc nešel. Ty turety slouží na letadlo. To by mělo někdo vypustit. Nějaký... Tak já položím někde mini. Mám jednu mini, tak to mě neplatí se moc. Ten tam žil? Ale keď sa tak seknú,
30 sekund, dobře, tak ten je mrtvý. Ten tank zničil nic, išel pryč. Je tak? Jo, už je dole, ale nezískali jsme kilo. O, bombardování a já fakt nevím, co jde je do. Týpek a pěkně jsi mě vyžral. To jsem chcel já. Teď nevím, za koho hraju. Tohle je jaká zastava? Modrý. Ty kokos, tak ale toto je prehnané, ne? Zbraně to je do pičky úplně nahoru. My jsou jako snadné. Umírajme za medika. Doufám. Tohle mi vypadá jak snajper. Teď jdeme si zkusit, či je to tak ono. Ale to se se mě. Úplně, musím jiné. Probíjeme si. Cheater. To nevím. Dobře, teď si šipneme jeden bandáž. Stop, stop. Tak to mi dostal, máme dvukový. Pěkný. Je tam je ten smrtý lidík a tam jsou další dva. Což je nevýhoda, protože já jsem to sám. Tak už, kdo? Z granátu, nevšiml jsem si. Obíhal z druhé strany. My jdeme do Bčka, počkej, my jsme modrý. Ne, my jsme či za jakou hraní. Jo, Cčku. Takže my jsme jako ty modrý. A jako to Cčko je strašně daleko. To je směr modrých, dobrý. Tohle bude taková dlouhší epizodka. Na zajtra, 20. to vydám. 2019. Taky jak ten uznám, zajtra vyjde první a potom tohle. A můžu mám 35%, takže se to uloží, jo? Máme to. Dobré, dal jsem mu za 3-6 a jsem dal. Tak v si dáme Assaulta, protože to je město. Fakt prohrávám ještě. Škoda. Tenhle, to je dobré. Snipera chci. Čí hned? Teď. Jsem se snipera. Ještě ho nezabiješ. No dobré, tak jsem... Ty vole, tak to je textura zase. Textura. Medika snipera. Zaberu si snipera uši. Snipera plus. Proč to nejde?
Difet. Dva. Dva kili jsme dali, pojďme si dát ještě jednu. Jeden kůl. Jedno kouší. Jsem strašně nemusel. Pojďme si dát ještě jedno kolo. Poslední, koliko mám? 30 minut. Si to bude hodinovka, takže jsme modrý. Máme chvíli. Jestli nám někde dorytí. Doporučil bych se nám tuhle hru stáhnout. Je to trošku Minecraft, ale což nevadí. To také jako detailně grafikové nezvíc. Na ní je dobré. Napájení je dobré, ale prostě to jako nevadí nezvíc. Ceně z 10. A tam máme jedného typka. Mám mu to seku. Sniper už ma dostal, už jsem to věděl. Sniper zase je vynikající, sniper vynikající. Jo, někdo si vedl tam. Krásnočky. Sniper, kde snipí, hajdu. Sniper. A kill. Nikdo nevyžere. Čerstvý kill. Díky. Poč, že se jim zvečí, že? Ty to nedovolí. Měl jsem probíte. Tam utekáš. A jen za ním jeden slovovku, jež se ma zabíjí. Nehýluj. Nehýluj se. Tam to se nehýluj. Bude tušit? Alebo bude tušit, aha. Sakra, to blbé ovládání. Ale prohráváme. Si připravím rovnou granát. Hodím rovnou mín. Je tam. Fulín. Ježiš, poštron, já jsem držal, ono to nestralo. Tak pojďme, že pojďme to dáme, to můžeme do nácky. Nikoliv. Tam mám fakt hodin granát, asi mu budu stradit. Tam je, on dotyká. Pro jistotu. A ty letadla mu jako docela sedí. Víš, jako to se stalo, že se to dotyká. Už pěsný chvíl.
Ty jsi dostal, chceš říct. Jako to ovládání zase naštvený. Takže pozor, zase zebrali linii, pozici, linii, v roce tam ještě si přišel. Dostal něco, dostal něco, něco dostal. Kill, to má, mám druhý kill. Jako magic zase dal jeden kill, ale co, šansa to teprve učí. A já. Tak pojďte, pojďte, pojďte. Ten dostal. Třetí kill, nevím, skoro. A jináš už je 10 mapka. Máme skoro. Máme skoro, tam máme tank, to nevím. Defeat, jak to? Nevím. Takže jsme dali 3 killy. Pokud se vám líbila tahle epizoda, tak nezapomeňte dát like a odběry. A lajkujte video, aby jsem urobil další epizodku a čus.